Nazdar, psychopati. Právě jsme opustili Palťáka, ten videostáh jste již viděli. Nicméně se přesouváme. Opět, ten videostáh jste viděli a vlastně předešli. Aha, moment, kočičí naděje mi volá. Takže jsem s paní domluven na 14.00 parkingos Lidl. Nicméně aktuálně máme za 10.01, to znamená, že toho času využijeme a půjdeme se právě podívat ti, zda ta konvička, a ty vlastně ani nevíš kde, je to tady úplně z druhé strany, konvička je na svém místě. Buď to na svém místě, anebo pokud bude odkopnutá, tak vlastně budeme teoreticky řešit. Možná tam někoho ještě potkáme. Jasně, to je možný, no. Teoreticky řešit přesun právě těch kamínek Marušce. Jo. Proto tady máme pumpu, protože kárka je tam, jak kdyby byl Mikeš, tam je kárka. Teď bychom nafoukli bychom pneumatiky, dojeli bychom tam kárkou my dva, protože kdo jiný. A říkám, pokud... Liboros, ne? Tam... Liboros, ten mi volal včera. Včera mi volal už. Kdy se stavíš? A já, kámo, teď nevím, jako aktuálně trénu a tak dále, co potřebuješ. No jenom jako když se stavíš. Takže předpokládám, že už nemá samozřejmě žádný obakose. Ale my budeme nejdřív se tam podívat. Podle toho, zda ta konvička bude převrácená, vyhozená, nebo nevím, tak na základě toho bychom se přesunuli právě do stané městečka a tam se zeptali na ty kamínka. Jo. Začne akce kamna. Akce kamna. Jinak tyto kamínka by se zatím vypůjčili a pokud by třeba se ten herec vrátil nebo ozval, tak samozřejmě by se ty kamínka mu vrátili, ale potřebuji to aktuálně vyřešit. Nebo budeme jiný. Tedy. Nebo tak, jo. Před Austrálií a ne zase, abych to řešil teď, já nevím, za minutu 12. Co říká, za 5 minut 12, ne? Ne, za minutu? Nevím. Na poslední chvíli, aby jsme to řešili, bude za chvilku zima a ty kamínka, ač teda víme, že Maruška bere poměrně vysoký důchodos, Lábus berou vysoké důchodosy a kamínka by si mohli koupit, ale zase si říkám, pokud tam mají zůstat ladem, tak je lepší, aby je oni použili. Jinak ještě kousíček, a to ty nevíš, mají stany, pan Lukísek, Ticákos a jeho stará. Sami hodný lidi teda. No, to znamená, že pokud by to třeba objevili, je možné, že by i oni ty kamínka přesunuli, nevím. Za mě si myslím, že tam nikdo z nich nebyl, protože to tam nebylo rozházený, jako a uvidíš sám a live, k tomu řekneš vlastně svůj názor. To znamená, my jedeme na místo a za chvilku Dallas. A když se blížíme, naposledy jsem tady byl ve čtvrtek a vlastně nechal jsem tady stát vozidlo, jelikož tam je trošičku zvláštní cesta, ale myslím si... Ale, sorry, tady jsem stál ve čtvrtek. Co si o to myslíš, že někdo takhle vyhodí, hodně vole? Hodně lidé. Jsem říkal, že to v Austrálii neexistuje, vole, najde. Ale nic, já to tam asi dojedu. Ta cesta není až tak úplně nejhorší. A kdo teda neviděl, ve čtvrtek jsem tady byl na návštěvě ohledně kočiček, jelikož tady byla kočička a Klárka si vzala, myslím, že to bylo na jaře, 3 koťátka, byly tady 4, to znamená, ve 2 hodiny dneska máme sraz s tou paní, která pomůže odchytit kočičky, vykastrovat a vlastně ty koťátka, ty zase předáme Nadě. A napadlo mě, že by se tato kočička mohla také vykastrovat. Proto jsem tady byl. A na základě toho jsem zjistil, že to tady je jakoby rozbouraný, ale jako zvláštně rozbouráno. To není úplně rozbouraný. Tam chybí jenom ta přední část. Tady to je kousíček, takže nemusíš to zamykat. Jenom přední část, která je jakoby ohořatá, ale není to vůbec nějak rozhrabaný nic. Mně napadlo možnosti, že třeba ten herec již zemřel, kdyby se odstěhoval, to úplně nepředpokládám. Mohl být třeba uvězněn, to je další možnost třeba, do lapáčku, ale uvidíme. Uvidíme, jak to tady vypadá. Pokud by tady nebyl o čtvrtka, tak samozřejmě tady určitě nebude už. No jo, to je. Hele, ta konvička. Je tady někdo?
Je tady někdo? Tady jsem dal konvičku, kámo. Tady byla konvička. A ta konvička... Tady někdo musel být, jo? Určitě tu konvičku, jak jsem říkal, odkopnul. Nevím, jestli to byla tahle konvička. To si teď nevybavuju, protože tady byla ještě jedna konvička. To budu muset asi udělat ještě jednu nástrahu v tom případě. Jo, hele! Tohle tady nebylo. Tohle tady na 100% nebylo. To znamená, tady jsou nějaký granule, vidíš to? Jo. To tady na 100% nebylo, všiml jsem si tady toho popelníku. Počkej, já se ještě podívám, co by mi tady... Takže tam mi to leží, no. Co by mě tady trklo, co by mě tady trklo. Jo, hele, a tady ty pantofle, v podstatě pojď dovnitř. Tyhle ty pantofle takhle srovnaný taky nebyly. No, tak to je jasnačka. Takže to je jasnačka, že tento herec se tady vrátil. Nebo tady přebíhá, přebývá. Buď to je ten herec, anebo to je třeba, ale počkej, to asi bude fakt ten herec, který tady bydlí, protože proč by tady někdo dával kočičkám? No, víš co? Vem si, kdyby tady třeba se zjevil nějaký úplně nový herec, tak nebude se krmit kočičky. Jo. Nevím, proč se to nezadělá. Nicméně, za mě herec se vrátil, nebo tady přebývá, krmí kočičky. Kočičky tady teda aktuálně se štěpáme po okolí. Špatně vidí. Jo, a vlastně včera si myslím, že to tady bylo víc rozházený, nebo včera, ve čtvrtek, víc rozházený, než to je takhle. Nicméně, ještě uděláme tady jednu pastičku, ale fakt si myslím, že už nějakou trošku větší pastičku, jo? Teď si vůbec nevybavuju, jestli to je... Ne, tak to je tamhle ta konvička. To bude tady ta konvička, kámo. Já věřím, že to bude ona. To znamená, že ji vzal a odhodil ji, jo? Ale teďko, když tam dám tohle, to 100%, 100% obrovský kastrol, tak tohle... Se o ně 100% někdo přerazí. No ne, pokud půjde, tak samozřejmě řekne, co tady mám a dá to stranou, jo. Pojďme si ještě po kočičkách, jinak Tycákos, pojď ať ukážu, kde má Tycákos a pan Lukísek, vole, svoje týpí, jo. Já jsem říkal minule, že úplně se mi tam jako vyloženě nechce. No, to jsem viděl. Nechce jako chodit. Mají C-čkovou žloutenku všichni, můžou být, vole, svetovaný, vychlastaný, agresivní, úplně jako je tam nepotřebuju vyloženě nacházet ti. Kde bordel? No, takové klasické obydlí herecké. Takhle, vevnitř má pořádek, ale jo, tady má bordel, takovou skládkost. Jinak teda sledují tamhle, jak to je zbořený. To je kopání, jo. No ale počkej, to jo, to vidím asi, že tam jsou kopance, to mě taky napadlo. Ale proč to třeba nezničil někdo celý? No, on třeba mohl... Ne, on třeba mohl kopat, že to třeba nějak hasil. Počkej, v podstatě ještě podívat. Takový, řekl bych, Monter Vasiliso. Vasiliso Monteros. Podívej. Mně to připadá, jakoby to tady bylo trošku očouřený, bohořatý. Je tam jako víc cítit spálenina. No, ale tady to nehořelo. Tady ne, ale tady z vrchu. Jako já jsem si... Ne, tady to nemůže vyloženě jenom kopat. Kopačka, jo. A pak nemohu, že tady jsou příčky už. Jako z tamtý strany? Ne, z tady ty. Tak se budu podívat. Tam kopnou, tak si urveš nohu, že? A což tam asi kop někdo, že jo, samozřejmě. Nějaký chytrák. To jo, a teď si vem, hele. Beru to jakoby selský rozum. Kopnu sem. Proč třeba nekopnu do těch kamínek už? No, nevím. Víš co? To nevím, co to vlastně znamená. Můj teda jakoby typ, že to tady nějakým způsobem začalo asi jako hoře trošičku. Tady to je očouzený. On to hasil. Rychle ty prkna nějak to prostě vyházel, aby to neschořelo. Neměl, kde by teď vzal vodu. Voda je teda tam jsou jakoby bažiny. To taky možný. Jo, teď já mám, teď nevím. A kde jsou ty části z toho, že jo? Pro mě tady někdo taky kopal, pak si kop sem. No ale proč ty to jako nezadělá? Vidíš? To bude určitě z toho. To prkno. A to jako hořatý není. To si myslím, že bude z toho, jo? Nevím, je to záhada, každopádně to tam prostě nic brát nebudeme. Možná se pojďme do starého městečka, řekneme, že teoreticky je možná možnost kamínek, ale to se ještě uvidí. Těch malých, jak jsem říkal, že jo, přesně ještě to bude. Pak domluvíme. Jo, vlastně ty bys mohl mít, jo, ty máš ještě vlastně jedný kamínka. A pojď se podívat. Kde? Naše oblíbená partička. Ten, kudy jsem šel, možná tady, možná tudy. Tam jsou bažiny, jo, to znamená, že tam, tudy bychom se ani nedostali. My jsme museli plavat v bažinách. Támhle, vidíš oranžový stan?
Hele, ale mi se zdá, že včera tam byl i modrej, modrá plachtos. To už se provali asi. Je to možný, teď už tam vidím jenom oranžovej. Nebo včera, já říkám furt včera, ty vole, ale je to vole ve čtvrtek, včera jsme akorát dělali streamos. Včera jsem nic nenatáčel. Bylo tam i modrá plachta. Dalo by se to v obejíti. Mám tady psychopatického Aleše, tak bych ho vlastně mohl použít. Že kdyby něco, tak bych ho jako, já bych tě hodil jim, vemte si ho a... A já, no jasně, vemte si ho. Nic, my to teda jdeme po koumati. Každopádně půjdeme určitě dostaneme městečka, zeptáme se na ty kamínka. Nic neneseme. Liboros A měl naposled. Blbý kecy. Tak to jo, ale počkej, kolik peněz. No takhle, to mám. Teď přemýšlím. Počkej, dva zůstane? Ve středu měl asi 17 stovek. Ve středu. Přes 2000 měl, ne? Když ho kupovat i spread. Počkej, a ty zase nevíš další poslouchat. Jo, to jsem řekl mě Búro. Z Búra, to vlastně ještě nevíš. Štyrku si vzal lábus, liter, ze štyrky si koupil. Tu plachtu nějakou? Plachtu za 500, za 1500 termospacák a nějaký pochutiny, to znamená, že měl asi, jo, já nevím, 16-17 stovek. To bylo ve středu, dneska je sobota. Volal mi už včera. Nic neneseme, Liborosku, jdeme se pojet. Kolik mám u sebe, tyjo? Kolik? No, má zero. Zero! Co by měl on u sebe? Nic, ale první se dostaneme městečka. Potom máme chvilku čas, to znamená, že půjdeme třeba ještě na KVS ve dvě hodiny. A ve dvě hodiny ty? Ve dvě hodiny půjdeme natočit ti kočičky. Takže já se tady otočím a samozřejmě Dallas. Se blížíme k Liborovskovi a nevím, jestli tam bude nebo nebude. Nicméně ve čtvrtek nechtěl prozradit ti, kolik mu zbylo peněz. Jen se takzvaně smál, velice rozjíveně. A já jsem si ještě volal s Nadinkou a říkám, hele, nechtěl mi říct, kolik má peněz, ale smál se. Nadinka říkala, když se smál, tak to má hovno. To je divný. My jdeme se tam podívat, zeptáme se, podíváme se ještě na ty kamínka, protože ty kamínka měly údajně jakoby rozflákaný, a když jsem se na ně díval, tak ten vnitřek, ten šamot, nebo jak se to jmenuje, tak to nebylo jako vyházený, nebo vysypaný. Uvidíme. Jinak ty si teda opravář všeho druhu, to znamená, že bys třeba ten rošt, nebo co jim tam chybí, mohl? Jo. Teoreticky i opravit ti? Ne, teoreticky, ale jo. I prakticky? Hele, pokud ty kamínka budou ready, jo, a jednalo bys jenom o ten rošt, tak ten rošt bys se na to podíval, klidně ten starý vzal a vyrobil nový. Jo. Ať vynikajícně. Takže dneska máme krásné počasíčko a... Nádherně. A herci, takhle, teď je hercům hej. No, to přijde, ne. Ale. Nevím. Máme brzy. Zatím je hercům hej, ale přijdou doby, kdy i krysákům hej nebude. Jinak zatím komorní kos, žádné info, volal jsem mu už asi třikrát a stále nebere mobilos. Proč to bude zajímavý? Pokud samozřejmě na mě má číslo, by byl takzvaně ready, tak mě třeba napíše nebo prozvoní, protože mu mě volal velice často, jaká je situace, ale je to záhada. Pokud ho třeba někdo potkává, vys Martin, jeho oblíbený Martin, tak klidně napište mě na fanpage. Nevím. Úplně za mě nepředpokládám, že půjde do léčebny. Jako, moc tomu nevěřím. Tak když se tam zavřeli do nějaký klece, tak tam nevydrží. Tam nebo to, že tam nemůže být násilím, že jo? Nebo tam seš jako dobrovolně. Tak třeba ztratili klíč, že jo? Jo, no. Od toho. Zavřeli, zamkli. Komorníku, my nemáme klíč. Hele, ježiši, co to bylo? Bažantos. Takže oni se tady i chovají, nemají bažanty. Naposled říkám, ve čtvrtek tady si koupil, počkej, ne, to bylo ve středu, tu plachtu a zase, udělal jsem to tak, že on fyzicky dostal ode mě prachy, to už lidi viděli, jsi to taky viděl, a on si to sám platil. No, aby pak řekl, já už to nechci tu plachtu, dej mi prachy nebo spacák. My jsme jim teda nevzali vlastně ani, víš? Ne, jako, co mi, jako... Jak to jde, Liboros A, jdu tě jenom navštívit, neprší, jo, ty už si, ne, co to je, to není ten spacák, ne? Já si můj ještě nerozpěl. To máš nějaký jiný ještě spacák? Jo. Ty máš dva spacáky? Jo. Takže pak má Monča klasicky... Připravený nový. Jestli se vrátí. No. Nejdu do ničeho nenutí. Hele, jdu kolem, jdu se podívat na ty kamínka, v jakým jsou stavu, protože tady Alešo, který už odešel,
by je mohl teoreticky opravit, anebo třeba se na nějaký nový kamínka. Tepláky, to jsou ty nové tepláky, které už jsou totálně vyválený. Já za to nemůžu, to je špatný. Totálně vyválený. Já jsem věděl, proč není úplně nutné ti kupovat za 180 milionů nový. Nebo úplně jakoby nazáchlý nějaký firmu. Ale no. Co tady uděláš? Jo, a ta bunda je taky dobrá, ne? Tu už ti nemáš. Ne, tam tu. Tak, co tady nového? Nikdo nezlobí, je to dobré. Ne? Všechno v pohodě? Jo. Ty jo. Musíš být hodný. Když se nepojde na ty kamínka, víš, jakým jsou stavu. No, on šel dopředu. Jo. Ten, jak jsem seděl v base, víš, kterej. Ten, jak je tady potetovaný na krku. Jo. Takže Lukísek, Ticák a spolu tady nebyli. Ani nemám o ně zájem. No, já taky ne, vole. Já vím, kde jsou, vole, a nepotřebuji tam za nima chodit. Loutenky. Loutenky, jako přesně, přesně. Přesně. Co Mikeš? V pohodě? Dobrej. Vidíš to ty kamínka někde? Jo. Maruško! Jestli nepojde ty kamínka, v jakým jsou stavu? Jestli to třeba nepůjde opravit ty kamínka. Čus. Jestli to třeba nepůjde opravit, víš? A nebo by Aleš ten nový kamínka. Říká tam možná šamot v prdeli. Tam je šamot. Jo? Je to v prdeli šamot? Ne. Pojď se na to podívat. Dopadám, jak a tady nevidím, že byl vypadaný. Není. Co? Ne. Není vypadaný. Ne. Šamot není vypadaný. To mě můžeš zapálit, to už to valí. Co? Co tam je špatně? Ukáž, ale ještě spojíme si tam na to, na to bíko. To je od vrchu, ne? Jo, to je prázdný. To vypálíš nový voza. Ukáž. A to je co na vrchu tohle? Jo. No. Pak. Zavaříš. To zavařím, ne? Šamot tam je, kámo. Takže počkej. Ne, aby se něco tady nevyrábělo, když ty kamínka jsou... Kamínka se hlubě otvírají, vypadávají, tohle to je už urvaný. No a šamot... Není problém žádnej snad. Ne? Šamot tam je. Ale ještě oprav to tady, že to vypadává. Vraťte tam zpátky. Vraťte tam zpátky, on ti to tady opraví, počkej. Tam chybí to. No proto tady chybí, akorát kulatinku dáš. Tady. No. Protože on mi to opravil, víš, aby... Jako tahat se s takovýma kamnama, když tady ty by ještě fungovaly. Ale bych si vzal sebou, tady to vybouchnu, dám tam novou. A nasadím to tam zpátky takhle, že? Tím pádem, když jsou hotový, tady udělám svár. Klidně vlastně nic nepotřeba, no. A je to, nahoří. Protože ten šamot tam je, ten nevypadal. To zase si nekoukám, tam je ten šamot, vidíš? To jsou... Takže to je úplně zbytečný, jako když jsou jakoby ready. Jsou... A dáru, já nevím. Co? Nám to vypálilo, to bylo úplně celý, to bude... Co vypálilo? Ty kamínka? Jo, ty kamínka, to bude nám to. A tohle to je... Jako u toho to vypálený je. Čus, čus, čus. Jdeme se podívat ty kamínka, v jakým jsou stavu, víš? Tohleto... Jestli by to šlo ještě opravit, je nebo ne? Tohle to by mělo být nahořlavý, tyhle, a ono to všechno vypálilo. Jo, co myslíš? Pěš sem pojet dovnitř. No. Máš nápad? Jo. Jakej? Má teda nápad, protože on dokáže, vole, svářet a všechny takové možné akce. Tohle to může zhořet. No to právě může, semka se dá na těsnění. Jak je proti požáru semka? Ona tady opraví, Alešos, no. Kam nasedaj sem, tím pádem tady to nemůže hořet. No. Komín a čau a jedeš. Takže myslíš, že by si to, tam to jenom opravil, jo. Když to není vysypaný? Jo. Lepší, jak jsem tahat nový. Jo, to znamená, že počkej, ty si co budeš brát teďko? Tady dvířka si vezmu jenom. Tohle si vezmeš? Jo. Tohle si vezmeš a tohle bys teda nějak zavařil, jo? Jo, to mi jde taky a tím pádem to je cajk. Hele, šamot je cajk a my to pak přijedeme, až to bude hotový. A akorát teda... Poneděli? Pondělí? Co chceš? Tohle to... Že jsou ty, akorát že není vypadaný šamot, že by to bylo zbytečný, no. Ty dveře kam hodili jste. Ne, my opravíme, on to opraví. Jo, proto je Thailand, to nejde probouchnout. On to opraví. On ví jak. Tam kučkou a je to. On to opraví. Hele, kde je Mikeš? Vidím Mikeše. Čau, jo. Mikeš! Nejdražší kočka na světě. Ty jsi nám dal. Ne, ty jsi nám dal, kámo. Ty jsi nám dal, ty jsi nám dal. Teď jdeme zachraňovat další kočičky, teďko jdeme. No. Tam to něco, že jo, to je úplně jedno. Tím pádem tady to bude držet, tam je to zavařím, nebo tam dám nový bucho. Myslíš, že pondělí, úterý, tak nějak začátkem týdne? Tohle nezavaříš, to je prasklý a proč to nezavařím? To zavařím, nebo já, tak dám nový.
On si poradí. Já si poradím, tam jsou elektrody. Já jsem chtěl. Ale on vyrábí turbíny, kdybys to viděl, co vyrábí, tak bys nechápal. No, tohle se prosím tě, co, to přejdu s fárem tady a tady, anebo to vypálím nový, to je jedno, ne? To, jo, to vypálí, no. Tohle to opraví a zkusíme, kdyby náhodou nefungovalo, tak bychom sehnali jiný, kdyby náhodou. Ne, oni budou fungovat. Ale kdyby náhodou, tak víme. Ani náhodou, to je fyzikální zákon, to musí fungovat. Na zimu, ale... Jo, proto než odletím, tak to chceme řešit. Dobrý, takže my hnedka po neděli to vyřešíme a dáme to tam. Já v poněli mám čas, tak já to můžu vyřešit. Jo? No? Ano. Tancoval. Ne. Souložil jsi? Ne. Byl jsem na nádraží, na autobusu. No. Přišla nějaká lesba. No. Jsem si jel s tím Tomášem. No. Jsem se vracel včera od Majstra. Víme tam. U nás otravoval, říkám, běž do piči. Tak to nebudeme říkat. Koupíte alkohol. A kdo tam byl s tebou? Meissner? Ne, ten Tomáš. Ten nebudem říkat, no. No, tak sedíme, na chvilku dvě auta měšťáků, dali jemu chouknout, 2-7, ty jedeš s náma, Vyborost, 1-6. Ty běž domů. A ten je na záchytku. A on je na záchytku. Fuá, já vím, já ho znám. Dvě auta. Já ho znám. Nic. Ale jsme nedělali, mluvili tomu idiotovi. Jo, ale už ve finále... Tady se nekouří, tady se nepije. No. Tak ten to měl za 3000 asi 600 plus... 200 plus, plus litr asi. 4200. A já jsem dostal jenom 3000. Dobrý, máte domluvený? Jo. Tak jo. Mě dali 1000. No, tak ty jsi zbral hodně... A běž domů. Hodně peněz, takže máš to zaplatit. A běž domů. Máš to zaplatit, ne? Na jeseru to pošlo na důchodový. Tak budeš mít zase menší důchod? Ne, to mě postupně strávají. Mě nechávají 8400. A po zbytek postupně? To jde na dluhy. Jde domů. Nikde se restavují. Pak ještě asi máš, víš? To bylo ve středu, ne? Ty vole, Libolos má plnou kapsu peněz. Dobrý, tak... Co? Ty jsi zásoben. To cvak je jenom drobáky nebo jsou i papírový? Papírový nebo papírový. Hele, takže mi to tady... Jste domluvený, jo? Pak si to pober. My to zprovozníme, než ještě odletím do Austrálie, ať to tady máte. Ono můžu přijít nějaký tepl. Hele, ale přilez tě klochana. No. To ti řeknu, bude to 19. To vím, 19. story říkal, ne? No. Dobrý, my jdeme, mějte se jebingos a kamínka opravíme. Žába. Čus! Jebingos! Jebingos! To asi 100? Jo. Tak. To jsem čekal, že to bude rozpadit. Ne, já teď jo. Takže Alešo 100. Musím mlíný, Alešo 100, jasně. Opraví. Ať vlastně teď, jak to bylo, tak stejně by to bylo funkční, ne? Jo. Samozřejmě. I teď by to prostě fungovalo. Kdyby jsi na to hodil kus pechu, dáme se tady v tom burdilu tamhle, tak to nebude čudit, že jo? Nic. To je jedno, jsou hodný. Ale nabídli jsme se, děláme to. Nevím, jak by to dělali v zimě, jestli by tady fakt mrzli, anebo by je to donutilo normálně to nějak zkusit jako tam dát zpátky. To nevím, to musíme někdy vyzkoušet. My jsme se slyšeli Libolos a opět trpěl trošku brikule, byl s jedním, já vím, o koho se jedná, Tomášos, který byl odvezen na odpočinek. Na záchytečku a vydělal si 4200. Liborosek si vydělal jenom 1000, ale oni to tady odepíšou, budou mu to strávat, že ten 8-4 mu nechávají. To už stále viděli jste, jak se postavil k důchodu, jak se postavil... Teď tam má v kapse nějaký drobáky, podle mě to jsou všichni drobáky. A zítra možná nejdý, ale v pondělí je prostě takzvaně čistoulinky jako čistoušek. Nic, to už nebylo vtipný. Hele, nic, my teda pojedeme, ve 2 hodiny máme sraz, to znamená, máme ještě chvilku čas, s paní ohledně koťátek, to si myslím, že má aspoň smysl, ne úplně toto, možná ty kamínka, dejme tomu, že je to taková dobrá vůle. Jo, to je taková dobrá vůle a prostě... Uděláme to hned. Hele, počkej, a teď závěros. Jdeme a je tady prostředek cesty. Teď, vem si, ale jak fyzicky se tohle udělá? Ty jdeš a vidíš uprostřed cesty, teď je prostředek cesty. Tak se tam vysereš. Prostředek cesty, takže uděláš. Prostředek cesty.
nebo takhle to uděláš, vole, a pak jdeš zase jakoby dostaneš městečka. Chápeš to? Chápi to? Jinak jsem tam neviděl samozřejmě toaletní papír. Takže toto je vše a teď uvidíte kočičky. Raz, dva, tři. Čtyři, pět. Jebej!